Cestující nebo balík, to je název veřejné debaty, kterou v sále Městské knihovny uspořádalo Pražské fórum v úterý 15. května. Debaty se zúčastnili zástupci dopravního podniku, magistrátu, iniciativy Automat nebo třeba Prague Watch. Jedná se nám vůbec o to, jestli dopravní podnik má jako cíl udělat efektivní přepravu obyvatel, anebo jestli nám jde o to, aby město mělo veřejnou dopravu jako nějaký městotvorný prvek a uvažovalo o něm jako potenciálu pro svůj rozvoj. Jednou z otázek, na kterou musel primátor odpovídat, bylo, proč se v Praze staví nové stanice metra, ale do provozu dopravy jde tak málo peněz, že se intervaly mezi spoji neustále prodlužují. Všechny ty úseky, které jsou podél metra, prodělaly obrovský rozvoj. A my víme, že když bychom řešili stavbu metra D, že to bude znamenat obrovský rozvoj celé této oblasti až do Písnice v oblasti stavební, bytové, podnikatelské. To prostě je věc, která do těch oblastí, které jsou relativně mrtvé v tuto chvíli, skutečně přijde život. Ta hromadná doprava to tam dovede. Ředitel dopravního podniku Vladimír Lič pak musel například vysvětlovat, proč vede podnik jako businessman, když jde o městskou firmu, která má v prvé řadě myslet hlavně na cestující. Já si uvědomuji, bohužel, každý den, že jsem součást politické sféry a na druhé straně můj mandát je takový, jak mi řekl pan primátor, to znamená, to město zkrátka si nemůže dovolit nám dávat ty miliardy, které nám dávají, a já jsem tam proto, abych to zkusil transparentnit, aby tam byla určitá konkurence na ty služby, které se nakupují proto se na to dívám jako na biznis. Debaty se účastnil i zástupce iniciativy Automat, který byl s jejím průběhem i odpověďmi přítomných pánů spokojen. Debata proběhla velice pozitivně, velice pro nás i produktivně. Pro nás je klíčovým, že primátor řekl, že například Blanka 2, stavby té připravené, teda stavba toho připraveného projektu Blanka 2 a má nižší prioritu než výstavba metra D, což je velice dobré pro nás, protože vidíme, co se stane, když město investuje hlavně do automobilové dopravy. Praha má na několik příštích dalších let nemá peníze na nic, protože staví Blanku, tak jsme rádi, že až bude Blanka hotová, tak město bude spíš investovat do metra D než do Blanky 2. Mezi další témata, která se během debaty řešily, byly například, jak vyřešit přeplněnost některých spojů nebo jak chce město nalákat další řidiče městské hromadné dopravy.